Dobrý večer. Dnes to bude velmi speciální a exkluzivní showtime. Máme pro vás totiž silný příběh. A to příběh jachtaře Davida Křížka, manžela Miss roku 2003 Lucie Váchové, který byl před více než rokem odsouzen. Tuto story někteří z vás znáte, ale její pokračování už asi ne. A protože slavný sportovec je zakotvený v přístavu, odkud na širé moře vyplout nemůže, zkusili jsme se vypravit za ním. A tahle neuvěřitelná mise se nakonec podařila. I přesto, že David Křížek teď prožívá ve vězenské cele bezesporu nejnáročnější období svého života, má se na co těšit. Doma na něj čeká manželka Lucie, bývalá Miss, desetiletý syn David a pětiletá dcera Lola. Mnohonásobný mistr republiky v jachtingu si odpikává trest za podíl na tunelování metropolitního spořitelního družstva. Sportovec připouští, že naletěl a doplatil na svou naivitu a důvěřivost a stal se tak nechtěným bílým koněm skupiny. Já jsem vinen. Udělal jsem chybu, ale nemyslím si, že jako je cesta mý nápravy skončit ve vězení. Myslím si, že tréninkem mládeže a nějakým psaním odborných knih a prací pro veřejnost, tak bych byl společnosti asi větším přínosem. Soud ale na celou situaci nahlíží jinak a dokonce v červnu tohoto roku prodloužil jachtaři pobyt za mřížemi o rok a půl. Celkem by tak měl David Křížek za podvody strávit za mřížemi 5 let. Tenhle příběh nemá dojímat ani rozebírat, proč se dostal David Křížek právě sem. Měl by jen zkusit ukázat, že i když váš život není zrovna sluncem zalitý, je potřeba to nevzdávat. Inspirovat by vás mohlo právě následující vyprávění o tom, jak se na jedné vězeňské cele narodila kniha. Já už jsem dřív vydal vlastně 2 knížky, Dnem i nocí Atlantikem. To bylo o mých transatlantických plavbách. A tady ten čas, já jsem ho nechtěl promarnit jenom a chtěl jsem ho nějakým způsobem využít a ta knížka, to se přímo vybízelo. A já jsem chtěl zpracovat knihu o sportovní psychologii, kterou jsme chtěli připravit s Marianem Jelínkem a já jsem měl napsat tu jachtarskou část a on potom do toho dát tu svoji obrovskou odbornost. Jo. Ale napsal jsem asi 80 stránek postupně a začal jsem se v tom úplně hrozně ztrácet, protože člověk jednak nemá internet, jednak nemá počítač, všechno se píše do sešitu a teďko si na straně 40 je šipka, na stranu 35 a různě a pak už v tom byl takový chaos, že odborná literatura se tady nedá psát prostě. Navíc, když máte kolem sebe další 4 lidi, který i když nechtějí rušit, tak stejně prostě pořád se tam něco děje, pořád tam někdo chodí, přichází další. Takže nelze se na to soustředit úplně. Potom jsem chtěl napsat něco veselého o vězeňství, ale musím říct, že ty mý začátky ze začátku byly takový krušen a nějak ta veselost mi do toho nezapadala úplně. Ale chtěl jsem udělat něco pro děti, tak potom jsem se zaměřil na tuhle knihu. Na úplném začátku to přitom bylo ale jen pohádkové vyprávění na dobrou noc pro oči a uši Davidových dětí. O napínavé příběhy ze skutečného jachtařského života poprosila sportovce jeho žena Lucie. Já jsem si myslela, že napíše třeba příběh na 4 stránky. Ale on nám asi, nevím, za měsíc nám poslal 2 popsané sešity. Takže to bylo na několik večerů, co jsem ten příběh četla a Davidek byl strašně nadšený, protože ten příběh je o otci a synovi, je o Davidovi a o Davídkovi právě. A no, Davidek to hrozně prožíval a úplně byl jako napjatý a čekal, jak tam taťka vymyslela, jak to dopadne, jestli se převrátí v té bouři nebo nepřevrátí, co se mu stane. A když jsem viděla, jak byl zapálený, chtěl číst dál a dál a i Lolinka se na některé ty okamžiky tam vyptávala, tak jsem si říkala, hele, to by se mohlo líbit i dalším dětem. Vždycky jsem napsal třeba nějakou kapitolu a tu jsem dal do obálky, poslal jsem to Lucii. Něco jsme prokomunikovali, protože 20 minut denně můžeme telefonovat, takže něco jsme stihli ještě po tom telefonu. A ona mi posílala podklady, což bylo hrozně důležitý, protože vlastně jsem tady opravdu jako odříznutý. A samozřejmě takováhle knížka by se líp psala na lodi zakotvený v nějaký mořský zátoce. A určitě by to bylo nápaditější, ale prostě tady člověk musí zapojit tu fantazii a je to o to těžší. No. Stojíme na širokém dřevěném mole, jehož prkna skoro až pálí do našich bosých nohou. Jsem tu já, táta a hlavně kapitán, můj 10letý syn David, mamka Lucka a naše 5letá Lola, Davčova sestřička.
Nebylo to nijak složitý to psát. Jediné, co je složitý, se k tomu vracet. Jo? Že, protože pro mě je nejtěžší to číst po sobě. Což jsem skoro většinou nedělal a nechával jsem to zbaběle na Luci, která se potom tomu věnovala a měnila ten slovosled občas. A protože fakt je to těžký, když něco děláte a zakřičí se sčítací prověrka a vy musíte vyběhnout, teďko být nachystaný, ustrojený a do toho další samozřejmě povinnosti, tak není to úplně jednoduchý, protože vám to přeruší ten tok myšlenek. Já jsem si říkala, když se to nevydá, tak se vlastně nic nestane. Já jsem jenom chtěla, aby děti měly památku a hlavně jsem chtěla, aby David měl nějakou náplň tam, protože jeho to hlavně proč to vzniklo, je to, aby se tam David zabavil. Protože to je samozřejmě už je tam rok a pět měsíců a to je rok a pět měsíců, kdy si připadáte absolutně zbytečnej. Kdy víte, že vám tady všechno utíká a že byste měl někde prostě být k ruce, ať už mě prostě nebo tátovi nebo jiným lidem a tam častokrát prostě cítí ten pocit toho zmaru, že prostě nemůže pomoct a že je úplně k ničemu. Takže to, že aspoň mohl psát tu knížku a měl tu představu o tom, že potěší třeba nejen svoje vlastní děti, ale i třeba pár dětí kolem, tak toho ohromně nakoplo. Podle známé tradice by zásnubní prsten měl stát 3 měsíční platy. Ten pro maminku stál jen 10 eur. To tehdy bylo asi 300 korun, směj se. Byl sice krásný, ale po pár dnech mamince na ruce zčernal. Ale Dave, i kdyby to byl jen prstýnek z trávy, zásnuby jsou vyznáním lásky, dodávám. No já jsem byla častokrát dojatá, protože jsou tam i momenty, které jsme společně prožili, když tam vzpomínal nějaké věci, takže i když jsem vlastně ten příběh četla dětem a dostala jsem se do nějakých fází, které mě dojaly, tak jsem prostě třeba ani nemohla číst, musela jsem to dát synovi, ať on to přečte za mě, protože prostě mi došla slova. Takže jsem se dojala několikrát a myslím si, že i ti čtenáři, kteří si to přečtou, tak na některých místech se dojmou, že jsou tam hezký místa prostě v té knížce. Přišlo mi, že tak jako mezi řádky čtu, jak je pro vás ta svoboda strašně moc důležitá a jak vám chybí. Je to jenom můj nějaký pocit? No, je to tak, že spousta lidí třeba píšou a říkají mi, že pláču na straně 30 už, což teda teďko tady knihu nemám, nebo až teďko ji zase vidím po dlouhý době, tak ani nevím, co je na straně 30, co je tak dojímá. A některý lidi vlastně tam hledají možná i víc věcí, než tam je a nachází je tam a je to skvělý. Ale ta svoboda, jo, to je pravda. Knihu celou David Křížek sám ilustroval. Během výkonu trestu si osvojil řadu výtvarných technik. V knížce najdete mimo jiné vyobrazeného autora, jeho děti, ale manželka chybí. Luci jsem kreslil, ale to nejde zachytit. Prostě to je čirá krása, takže je to hrozně těžký kreslit vlastní manželku. Jo? Protože tam člověk nemůže udělat chybu. I když troufnul jsem si ještě do těžšího oříšku, nakreslil jsem vlastní tchyni, kterou mám strašně rád a hrozně si ji vážím. A myslím si, že je to asi jeden z nejpovednějších obrázků. Zatím reakce jsou kladný. Kniha se strašně líbí, protože je opravdu velmi hezky zpracovaná a ku podivu jsou i dobrý ohlasy na ten text. Takže mám radost. Já si myslím, že ty momenty, kdy tam vyzdvihuje to, jak je ta příroda krásná, jak je ta svoboda právě na moři o to víc intenzivní a jak ten každý okamžik z toho dne je prostě nádherný, tak to tam určitě je psaný o to důrazněji. Teď, když ví, že prostě nemá nad sebou volný nebe a že nemůže jít do přírody, kdy chce a je ta příroda vlastně kolem něho žádná teď není. Do psání téhleté knížky, co vám to dalo? No, určitou hodnotu toho, že ten čas nebyl marný. Asi tak. Já nechci, aby to bylo moc patetický, moc dojemný, protože já jsem taková slabá povaha teďka poslední roky, ale že jsem si odnes nějaký šrámy z toho všeho. Hm.
Tvůrčí proces ale u Davida po dopsání knížky rozhodně nekončí. Když se rozkřiklo, že umí malovat, žádají ho lidé o obrázky. A ozvalo se i jedno hudební sdružení. Napadlo je, že by bylo hezký ilustrovat nějaký videoklip, že bychom udělali něco podobného, ale nevím, jako tři knížky ze mě neudělají spisovatele, tak jedna ilustrace ze mě neudělá malíře, tak jako je to hodně troufalý, ale mám rád výzvy, tak proč se o to nepokusit, uvidíme. Známý sportovec nechce svůj pobyt za Mřížemi promarnit, neustále proto zaměstnává svoji mysl. Pak člověk nemá čas přemýšlet nad zbytečnostma. A člověk se tím učí žít tím okamžikem, což je jeden z velkých přínosů mýho pobytu tady, že vlastně se dokážu soustředit na ten okamžik. Když si čistím zuby, tak si čistím zuby. Když volám se synem, tak volám se synem. A člověku neutíkají myšlenky ani dopředu, ani dozadu. A to je strašně důležitý pro dnešní život, si myslím. Jeden plán do budoucna ale přece jen existuje. David s malým Davídkem musí přece zrealizovat všechno to, co je zatím jen na stránkách knihy. A že se tak stane a skutečná plavba už není jen vzdálený sen, o tom jsme přesvědčeni. To, že život vždycky nepíše jen veselé kapitoly, neznamená, že nevěříme na šťastné konce. To už je dnes skutečně vše. Mějte klidný a pohodový večer a užívejte posledních dní v roce. Tak na viděnou.